Ahoj lidi, zdraví vás Pingiu a Riolu. Čau. A dneska si ukážeme parkour mapu od koho je to? Nevím. No to zjistíme tady to napsaný. Ahoj, vítej u parkoury na 1.5 od Matoš Homece. Matos? No já to nepřečtu. Vždy se vyspíte. Takže vidíte tady mapu, tam vidíte nějaký portál, sorry. A jdeme na to. Tak tady je první parkour. OMG, já jsem to vyfailil, běž. Vidíte, máme skiny, ale nemáme... Já mám nejhezčí jako skin, víte? Máme se vyspat. Už tamhle. Počkej, tak tohle je lehký, ne? Počkej! Já jsem mám skočil to. Počkej, tohle si vemu. Co máš ty? Taky diamantový? Ne, tady je uhlí. Takové třeba budeme potřebovat. Já mám diamantové věci. A tamhle jsou postele, takže a tady by spadlo z do lávy. No, tak to bude hodně těžký, takže se vyspíme. Počkej, Není noc. jak se to píše? Počkej, já to napíšu. Fuck. Tak lidi, nevím, jestli to dáme po těch kaktusech, protože to vyfailíme, takže když tak to střihneme, že jo? A jdem se vyspat. Tady máme pravidla, to napsal ten Riolu, neglifovat, to je na všech serverech na jeho. Takže jdeme na to, jdu první, jo? Ty vole. OMG! Ale já mám diamantové věci, takže já jsem v pohodě. Dáme home. Já ne. OMG! Jo. Já nevím jak... Mně se načítla mapa. Jo, už jsou tady. Já nevím jak to uděláme. Hej, já jsem někde jinde. Home. Tak se na mě když tak portně nebo něco. Jo, no to by napad. T-P-R-I-O-L-L-U. Jedno L. Jedno L? Jo, já to mám kvůli skinu. Aha, T-P-R-I-O-L-U. Jo, jsem tady. Kde seš? Jo, ale mám věci, takže až to přeskáču, tak si můžeš na mě portnout, jo? No, já to neskočím, ale. Počkej, jak já si dám. Si dám kreativ a hodím se na sebe jaký diamantový. Jo, on si dá, zapomněl asi to, dát obou brnkou, protože měl tam jenom jedno. No to asi jenom pro jednoho. No, asi mapa je pro jednoho, no. Tak ale tak my hrajeme oba, takže on si to cheatne. Jinak necheatujem, že ne? Ne. Ne. Hej, já vyfailím, já se na to musím portnout. T-P-R-I-O-L-U. To je strašný skákat. Tak já už to nedám vůbec. Kam jdu? Bacha? Hele, já už jsem tady. Oh my god. Hej, to se nedá skočit. Hej, počkej, někdo mi píše na Skype. Nedá, jo. Já si pak na tebe portnu, až to uděláš, jo? Já tě nezaberu. Já tady chvilku počkám, lidi. Já to přeskáču. Počkej, jo. Jsou někde, ty vole. Kde seš? Portni se na mě. Já to neskočím, no. To je strašný. Když tak dej si game mode a přilítni ke mně. No jasný, no. A už to přeskákal? Ne.
Já se furt zabijím, čekej. Já to nemůžu přeskákat, tam mám... No on zapomněl, že to je na hunger bar. Počkej, dej si peaceful. Jo, já ho mám. Já už to mám. Kde seš? Tady před tebou. Kde seš? Počkej. Já tě nevidím. Já tě nevidím. No, přeskákej to, já tady zatím přeskáču ty diamanty, protože to se nedá. Udělal jsi to? Už jsem skoro na konci. Tyjo, jak jsi to udělal, ty jsi borec. Jsi na konci? Jo. Tak počkej, já se na tebe portnu. Ale zbylo ti málo hápek, ne? No fu. Riolu. Počkej, podívám se, si natáčíme, to je dobře. Ukaž, co tady je. O, TNTčka. Tak, počkej. Já to přejdu. No ty jo. No, ty to přeskákej, dívej, jo? Pojedeme. Tady asi nebudem spát, ne? Tady spadneš do vody. On tady neudělal checkpoint. To je na prd. Počkej, mám... Tady Oh my udělám. god! Ty jsi mě schodil. Ne. Jak jsem tě mohl chodit, Já teď padám dolů zase. Tak dej. Se na mě portní. Mrtvej. No já taky, protože já jsem se na tebe musel portnout. To není možný. A tam home. Jsou tady. Já furt padám, když si dám home. Počkej, Tak já si musíš. dávat... Jo, jsou tady. Tak to přeskáču. Skáčeš to na druhou stranu. Oh my god. Já myslím, že to je dole voda, ne? A on... Teď začnou super skoky. Ukáž? Pozor, teď začnou super skoky. Já mám lagy. Já jsem spadl. Je to kill. Jo, dobrý, jsem u tebe. Já jsem na konci. A co tam je? Nether. Jo? Jo. A tam skáčeš? Jo. Počkej, já tam jsem taky. Dneska. Takže lidi, tohle no. je fail parkour, jak to vidíte. Kdy tady nic není parkour. No právě. Tak to je asi konec. Tak, dej si F5 a rozloučíme se. Takže... Počkej. Já jsem tady. Takže lidi, Já už u tebe. loučíme se s váma a dávejte odběr buď Riolu, anebo mě. Tak čau. Čau.